Uníst tu kartu a vidím. 5. A pojďme. Levá 2. 100 horizont vlevo. A za ním je 200. Další horizont, 150. A retarder zleva po 150. Co tam honíš? Nic, dobré taška. Jej, Urban už stojí tady. 150, levá 2. Váže pravá 2 za dům. Do levé 2 na most bude. Pravá 2 za dům, do levé 2 na most, do pravé 2 za most. A pak bude 50. Levá 3 na štěrku křižovatkou. Levá 3 na štěrku křižovatkou, ale tam čisto celkem byla stopa pěkná. Pojď. Váže levá 3. 200. Pojď. Pěkně. A levá 1. 100. A bude pravá 2 dlouhá. Pravá 2 dlouhá místy štěrk. 200. A už půl. 200 pravá 1, 30 levá 2 dlouhá. Pravá 1 tohle, 30 levá 2 dlouhá. A 200. Full gas, pojď. A brzda, brzda, retarder zleva. A 50 pravá 1, 150 za ní. A levá 3, do pravé 2, do levé 1, levá 3, do pravé 2, do levé 1, tady to dáme, pojďme, do levé 1, 200 pade. A retarder zleva. A váže pravá 3, do levé. A 50 pravá 2. Za ní je 80, pravá 4, 80, pojď, pravá 4, zavři, do levé 8 povolí. A 100 brzda pěkně, a 100 brzda, pravá 9 za balík, už se to krásně žulo, pravá 9 za balík. A tady se budeme plantati. A 50 levá 10 za subo, Japonec jak Japonec. Pojď, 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 pěkně. A 50 pravá 10 ze široka. Tak, dobře. A 100 pravá 3, do levé 3 balík. Do levé 3 balíky. A 100 pravá 3, 4. Pravá 3, 4. Pravá 3, 4. A 30 levá 2. Na hráz, na horizont. Za horizont pravá 1. Do levé 2 delší, pravá 1, do levé 2 delší, a pak bude 50 na rovnej, pravá 2, a pak 100 levá 3. Pěkně to tu dáváš, 100 levá 3 do kopce nahoru. A 50 horizont pravá. A 100 brzda pravá 2, pařezi 3, do úzka. Do levé, do brzda pravá 5 na dvakrát. 50 levá 2, pěkně, 50 levá 2 na horizont pravá, levá dvojka na horizont pravá, do levé 2, do pravé 3, do levé 2, do pravé 3. To je spíš 3 ta levá. Do pravé 3, váže levá 2, 30 další levá 2 a 50 další levá 2. Do pravé 1, do levé 1, 50 levá 3, do pravé, do levé 1 a 50. Pravá 1, 100, horizont pravá 2 hodně v klidu, pravá 2 hodně v klidu, 100. Pěkně. 100 levá 2, váže pravá 4, na horizont vlevo. Váže pravá 4, na horizont vlevo. Váže pravá 3, do levé 3. A 30 levá 2, do levé 3, 30 levá 2. Pojď, 30 levá 2, do pravé, 30 horizont vlevo bude a za ním bude 50 levá 3 dlouhá. 50 levá 3 dlouhá. A 80 pak. Pravá 1 mega dlouhá. Váže levá 2 uspodidel, do pravé 3 uspodidel.
Levá 2 u svodidel, do pravé 3 u svodidel. A váže pravá 2, 100. Půl. 100, brzda pravá 5, pojď. Pěkně. Pravá 5, do levé 7. Do pravé 3 ven. Pěkné, na úzko, pěkně. A 50, levá 3. 2 dlouhá. Pojď plná. A 150 horizont vpravo, do levé 3. Horizont vpravo, do levé 3 dlouhé. A pojď, drž to. 200 pravá 2. Pojď, pěkně. A 150. Pravá 3 kope. Váže pravá 2 povolí. Pravá 3 kope, váže pravá 2 povolí. Na štěrku pravá 3. 200 pade. A levá 1, 3, na horizont 5. Levá 1, 3, na horizont 5. A 100 pravá 1 delší, utáhne 2. Pravá 1 delší, utáhne 2, na horizont, do pravé 3. Pravá 1 delší, utáhne 2, na horizont, do pravé 3. Horizont do pravé 3 a 100. Pěkně. A brzda retardér zleva. Jsem ho chtěl jít zprava už. Ne. Pičo, ten je, vole. To je pičus, vole. 200 pravá 2 přes horizont. A za ním bude 50, pravá neřeš, do levé 3. Asi řeš. Tak a s pravou řeš, do levé 3 delší povolí. Jak chceš. Do levé 3 delší povolí, váže pravá. A 50 horizont, pravá 1. Další horizont je 50, půl. Váže levá. Půl, drž. 200. Jo, haha, levá 2. Váže pravá 3, most. A 50 levá 4 za mostem. A 200 horizont středem. 200 horizont středem. A za ním je 250, pravá 2, 3 povolí. Pravá 2, 3 povolí, v ní je cíl. Hodně blbá. Děkuju, pane. Taky. Na to trápení, ty 4 RZ, tak tohle byla bomba. Krásně jsi to četl. Pěkně, pěkně si mě povozil, panáčík. Ty jsi mi to pěkně prečetl. Krásně jsme se dneska doplnili. Pičo, to je tak na rampu za chvíli.